V Petrov galerii se ve středu 2. září konalo slavnostní předávání výročních cen města Hradec Králové za rok 2019. Zásadní změnou se v letošním ročníku stala nová svěží vizáž některých ocenění a akce se poprvé konala koncem léta. Přeložena byla z jarních měsíců kvůli koronaviru. Jako první byla vyhlášena událost roku. Titul Událost roku Hradce Králové roku 2019 získává rekonstrukce a znovu otevření schodiště Bono Publico. Dámy a pánové, poprosím vás o potlesk. Bono Publico znovu otevřené v 2019 získává výročí cenu města na událost roku. Jejich zástupci Martin Žítek, jednotel společnosti Matex SRO a taky inženýr architekt Jaromír Chmelík z ateliéru Architekti Chmelík Partneři. Pánové, prosím, přivoďte se k nám. To, že si to lidi zvolili a je to vlastně jejich demokratická volba, tak to nás opravdu nesmírně těší. Cenu primátora za studentskou tvůrčí práci 2019 si v oborech přírodovědných, technických a zdravotnických odnesl David Astapenko, student Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Hradci Králové v oboru chirurgie. Druhou kategorií byly obory humanitní, společenské a pedagogické, kde excelovala Alžběta Dvořáková, studentka Univerzity Hradec Králové oboru grafická tvorba multimédia. Nominovaní studenti, kteří se nestali laureáty ceny, obdrželi medaily města Hradce Králové. Dobrý večer, dámy a pánové. Zastupitelstvo statutárního města Hradec Králové uděluje Hradeckou sportovní cenu za rok 2019 Tomáši Peškovi. Tomáš Pešek, dámy a pánové, prosím vás o potlesk. A moc gratulujeme. To je Jsem rád, že můžu reprezentovat Hradec Králové a potažmo Českou republiku a doufám, že se mi takhle nadále bude dařit a třeba i v příštím roce Tokiu. Díky. Za významný počin na poli kulturním získala výroční cenu s názvem Hradecká muze 2019 inscenace v divadle Drak, Zeď a neb Jak jsem vyrůstal za železnou oponou. Protože já jsem si myslela, že to dostane Transformers. Protože já jsem jako šťastná za to, že v tom Hradci Králové žiju. Že jsme tak na všichni propojení, protože se toho moc vážím. Že se nám dostalo díky té nominaci jakéhosi uznání toho kulturního milie, který tady tvoříme. Cenu Primus Inter Pares město uděluje za výjimečné dlouhodobé výsledky v oblasti kultury, vědy, výchovy a sportu a letos ji získala Blanka Vávrová za dlouhodobou speciální pedagogickou činnost a nadstandardní práci s dětmi s mentálním i kombinovaným postižením a poruchami autistického spektra. Cenu doktora Františka Ulricha v letošním roce obdržel Jan Petrov, který celoživotně přispíval k rozvoji průmyslu, společenského života a udržení rodinné firmy vyrábějící křídla a pianina v Hradci Králové. Lidci si toho vážím a ve svých 80 si myslím, že je to takový upřímný dar, který si dál ponesl. Během večera předalo vedení města společně se zástupci Královéhradeckého kraje nový klavír Filharmonii Hradec Králové. Návštěvníci jej poprvé mohou slyšet na slavnostním koncertu 17. září. Upřímně všem blahopřeji, nejenom za sebe, ale za celé vedení města a přeju jim, aby se jim v jejich práci i nadále dařilo, a aby nás dále reprezentovali ve světě i v naší republice. Město Hradec Králové udílí výroční ceny osobnostem žijícím a působícím v krajském městě již od roku 1993. Ceny, kterých je celkem 6, jsou udělovány na základě návrhu občanů a institucí. Jejich udělování posuzují odborné komise a finálně schvalují zastupitelé města.